Minecraft, ale celý svět je z lucky bloků. No a čím níž se dostanu, tak tím extrémnější lucky bloky tam budou. Třeba z těch, co jsou úplně dole, padají fakt dobrý věci. No a jo, dokážu s tímhletím porazit draka? To zjistíme. Takže jo, dejte odběr a jdeme na to. No a jo, hele, jsme teda tady, tohleto je teda celý svět z lucky bloků. No a to samozřejmě není všechno, protože já když tady jeden zničím. O ne. Tak pod ním jsou další lucky bloky. A jo, nachází se zde něco přes 10 vrstev, takže tohle to bude rozhodně zajímavý. Každopádně jdeme tady pořádně otevírat a ok, nějaký teda koty, dobře. Velký lucky blok, který asi nefunguje. Tak, co máme tady? Ok, nějaký diamanty a věci, což se nám bude rozhodně hodit. Ok, diamantová motika a lopata, hele. Jdeme tady, o ne, Bob, chcípni, hele, tohle to je mega chcípák. Oh, nice, konečně mrtvý, ty vogo. Spadl s ním nějaký dobrý meč, ty vogo. Takže to se bude hodit. Šípy, ok. Tady mám nějaký speciální luk. Lucky bow, ty vogo, no. Ten padá hodně dobře. Kaž, otestujeme ho. What? Ok, tak ten bude hodně dobrý. Tady máme tuhle tu studnu, no. Hele, zkusíme naše štěstí. Nice, ty vogo. What? Tak to máme hodně štěstí, že nám padlo tolik věcí a hlavně ty diamanty. 30 diamantů, no, jako nestěžuju si. No, každopádně myslím si, o ne. Dobrý, máme, jsme zhořili v lávě, ty vogo. Diamantová sekirka, nice. To je dobrý. Další tady ten lucky block, ok. No, ale já si myslím, že se můžeme přesunout na tady tu vrstvu, co jsou tady tyhle ty růžový lucky bloky se srdíčkama. Už jsme něco dostali. Old lucky chest plate, ok. To jsou hodně dobrý věci, ty vogo. Hero leggings, nice, tak ty budou hodně dobrý. Kámo, zatím jakože celkem dobrý věci a... Co se stalo? Já mám vajíčko od Ender Dragona. Nice, hele. Ok, a... co se to tady spawnlo? Počkat, to je nějaký dungeon. Ok, tak tam úplně jít nechci. Tak, každopádně. Dostali jsme... Co jsme to dostali? Tady tohle to bude něco hodně dobrýho. Lucky Potion a Lucky Sword jsme dostali, dobře, tak ten se rovnou vezmu. Počkat, já vím, co tohle to je. To je něco jako Lucky Block, akorát ve skleničce. Jo, ok, tak to jo, ty vogo, tak to jo, to si dám rovnou zlatý jabko. A tady tyhle ty jsou nějaký špatný, tak ty nechci, ty rovnou můžu vyhodit, každopádně doufám, že vám padne něco dobrýho, hele. Dostali jsme nějaký efekty, nice. Tak jo, a jdeme dál odemykat tady tyhle ty lucky bloky. Randomly enchanted book, protection 3, no ale curse of binding, tak to si nechte, hele. No a další tady tyhle ty diamanty, nice, hele, tak to je hodně dobrý. Já si tady s dovolením vypůjčím trošku dřeva. Uděláme si tady, hele, crafting, boom. Tak a tady si, hele, uděláme takhle ještě diamantové boty, nice, ať máme takhle full armor. No a hele, jdeme se vrátit k odemykání lucky bloků a... WTF, kde to jsem? Kde to sakra jsem, kámo? Rychle pryč odtud, ne, já nemám krumpáč. Do prčic. Ty vogo, co to bylo, WTF? To je nějaký další dungeon, ty vogo. Ok, otevřem tady další a to je brut, chcípni. What, kámo, tady tento meč je fakt dobrý. Nice, ale je mrtvej, easy. Golden apple, ok, a zlatý enchantovaný jabko, výborně, ty vogo, nice. No a pod tím jsou tyhle ty creeper lucky bloky, jestli se nemyslím, takže můžeme jich takhle pár otevřít, hele. A kámo, nice. Ender portal framey. Ok, tak tady tohle to rovnou takhle využiju a postavím si tady někde ender portal. Tak ale hop, třeba tady takhle sem a chybí nám poslední dva, aby jsme měli ender portal, což je dobrý. Takže ho zkusíme tady ještě nějaký další otevřít, co nám to teďka padlo. Co to je? Chcípněte! WTF, chcípni! O ne, WTF, co se to stalo? Chcípněte, hoši, chcípněte. No každopádně, zkusíme otevřít pár tady těchhletěch emeraldových lucky bloků a dal nám to nějaký luk a šípy. Co jsme to dostali tady? Lucky block book. Ok. Ok, tady k tomu nějaký příběh, dobře, tak to asi teďka číst úplně nebudu. No každopádně jdeme si tady pootevírat pár těchto těch omega lucky bloků, co jsou hnedka pod tím a co jsem to dostal. Jo, nějaký potion, ok. Dinnerbone join. WTF? Co to je? Ok, dobře. Tak jo, co nám padne dál z těchto těch lucky bloků? Diamantový krumpáč, ok, ten se bude hodit rozhodně. Diamantový boty, jo, tak ty už mám, nevadí. Hele, tady nějaký blaze. O ne, TNTčko. O ne, uprčic, mě zabilo moje vlastní TNTčko. Každopádně věci tu naštěstí jako zůstaly. No a jdeme se vrhnout na tyhle ty amethyst lucky bloky, shopkeeper villager. Hero potion, ok, dobře. Tak tady tenhle ten villager prodává hodně dobrý věci, tak se rovnou koupíme, hele, tady tenhle ten potion, potom třeba na draka. Tak hele, otevíráme dál. Totemy, ok, ty vogo, tolik totemů, what? A oni jsou nějaký enchantovaný, tak to je jedno, ale aspoň, že máme totemy, ok. Jdeme otevírat dál, ty vogo, diablok, nice. A diamanty tady jsou, nice, další diamanty. No a pod tím se nachází nějaký písečný lucky bloky.
Takže jdeme to zkusit otevřít. A co nám to padlo? Ancient Legends, OK. A Ancient Chessplate, dobře, tak to si dám, ty vogo, to vypadá hodně dobře. WTF, co se to stalo? Co se to stalo? OK. OK, ty vogo, tady se objevila nějaká poušť. Myslím si, že čas se přesunul trošku dál, protože tady už se to fakt nedá, ty vogo. Koukejte na to, WTF. Jo, takže jdeme se přesunout třeba hele takhle sem. O, co se to tady spawnulo? Nějaká pouštní studna, OK. Tak zkusíme své štěstí a nic se nestalo, dobře. O, co to je za knihu, what? OK, to je hodně dobrá enchantovaná kniha. Desert Eagle, tady já mám nějakou zbraň, OK. Počkej, já střílí? Jo, střílí, OK, tak to si nechám, kámo, what? O, nějaký villager. Luxury Shovel, OK, ten prodává nějaký takovýhle věci. Co to je? Co to je za krávu? Chcípni, dobrý. Tady se spawnila vesnice, tady kovárna. What the fuck, co se děje? O, ale pozor, tady už jsou nějaký TNT lucky bloky. Tak jo, jdeme zkusit zničit. A what, proč nich nic nepadá? OK, ale jdeme tady na tyhle ty lucky bloky, což jsou delta lucky bloky, takže uvidíme, co nám z nich padne. O, nějaký šípy, ale když šípů už mám docela dost, takže šípy nepotřebuji. No a jdeme tady na tyhle ty TNT lucky bloky a co mi tady padlo? TNT sword, luck minus 100, no tak to nechci, hele. To jakože asi úplně chtít nebudu. No a jdeme otevírat dál. Co se to stalo? On to vybouchlo. OK, další výbuch. OK, tadyhle ty lucky bloky hodně vybuchují, takže já si myslím, že se můžeme přesunout na tady tyhle ty lucky bloky a co to je? WTF? Nicméně tady máme další totem, nice. A co jsou tohle to za lucky bloky, what? Co to je? Co to je? Cípněte. Kolik vás tu je, WTF? OK, ale potřebuji si dát další totem. Tohle chcípněte, hej, už, jo, ještě mám nějaký totem, nice. Kámo, tady je tolik silverfishek. Dobrý. WTF, co to bylo? Tyjo, toto jsou nějaký divný lucky bloky. OK. Co to je? What? Jo, já vím, co to je, kámo. Já vím, co to je. Nice, kámo, to je tady ta elektrická bomba. Tak to je jedna z těch nejlepších věcí tady ve hře. Dopadně to... Co? Tady nějaká nedraj helma. Lucky helmet, OK. Tak ta je hodně dobrá, WTF. Kdo to jsem, kámo? Můj pes umírá, ale co to je, kámo? Tady máme nějakou very strange lucky polívku a lucky polívku, WTF, zkusíme to, ty vogo, a uvidíme. On to nám dalo nějaký efekty, a tohle nám těch efektů dalo víc, nice. Omg, koukejte na ty efekty, ty vogo, no, tak teďka se nebojím vůbec otevírat, ale co to je, WTF, co to bylo, kámo? Kráva, cípni, hele. Každopádně, co to tady máme? Ukaž to další, tady ten chrám, tady máme nějaký meč, zajímavý. Lucky sword, OK, tak ten zatím budu používat, hele. Tady máme kousek Ancient City, ty vogo. Každopádně, jdeme otevírat dál a tady to spawnulo. Co to je? Co to bylo? What? Nice, hele, věci mám zpátky, díky bohu. Každopádně už se bojím otevřít tady tyhle ty lucky bloky, ale jdeme to ještě zkusit, ale creeper. OK. Yes, kámo, potom jsou tady tyhle ty lucky bloky, na který se hodně těším. Každopádně, co to je za jabka? Tady jsou nějaký strange apple, to je jedna z těch dalších nejlepších věcí ve hře. OK, jdeme zkusit otevřít další lucky block, no a výborně, no, tak teďka už nemám žádný totem. Fúha, ty vogo, tady tyhle ty lucky bloky už nebudu otevírat. Každopádně, hnedka pod něma tak jsou tyhle ty netherite-ový lucky bloky. A co nám to padlo? Lucky crossbow, OK. Takže jdeme zkusit otevřít pár tady těchhletěch. A snad tam padne něco dobrý. Hele, nějaký levely, OK. Hele, nějaký diamantový chestplate, ten bych si rád vzal. Ukaž to, ten je hodně dobrý, ty vogo, nice. OK, pojďme teda zkusit otevřít ještě jeden a co se stalo? No ale já si myslím, že je na čase se posunu na tady tu vrstvu lucky bloku a co to je? Dobrý, jo a pod něma už nic není, pod něma je jenom void, takže musíme velmi opatrně. Ty vogo, ale nevím, jestli se vyplatí otevírat, protože pod tím už je jenom void, jo, takže. No ale evidentně z nich nic nepadá, WTF? No nevím, hele. No ale po pár dalších úmrtí a otevírání lucky bloků jsem získal lepší věci a věci potřebné k sestrojení Ender portálu. No a teďka už tady takhle jenom doplníme oči. Tak a může se jít na draka, jdeme na to. OK, ty vogo, jsme tady teda v endu, takže já se jdu portnout tamhle, nice. OK, jsme tady a i tady jsou lucky bloky, jo. OK, každopádně vezmu si tady svoji zbraň, nějaký luk a jdeme na to. Takže sundáme tadyhleto, co je sakra tady to za sochu, WTF. Každopádně sundáme tamto, nice, pěkně. Tak sundáme tamtu, nice. Trefím se, plus, jo, trefím se. Tak pojď tady tu, nice. Bum, tamhle je další, OK. Tak jo, hledám si polívku, aby mě to ještě tak vyhýlovalo, OK. OK, to mi dalo fakt hodně efektů, nice. Nice, hele, dead. A ještě tamhle je další, WTF, aha. Tak jo, ale teďka už by tady neměl být žádný krystal, takže jdeme dolů. Tak pojď, ale. Trefa, nice. A ne, kámo, mě došly šípy, do prčic, OK. OK, tak přistává. O ne, do prčic. Dobrý.
Nevadí, to se nic nestalo. Hodíme na tady tu bombu. Nice! Takhle easy. WTF. OK, dokázal jsem to. Každopádně jo, tady tahle ta bomba ho zabila na jednu ránu. What the fuck. No a jo, to by bylo pro tohle video všechno, takže jo, naschledanou.